Ahoj lidi, zdraví vás Buf a tohle je hra Shakes and Fidget, tenkrát je to soutěž a účet Runcajs z cechu Cechen Slovakia. Takže jsem tu vůdc, takže je to dobré. Takže se podívejte na věci. No, takže v podzemí tu mám pána temnot, kamenného trola a surového lupiče. Je tu 40 houbiček, prostě nějaké věci, to je nějaká želvá okrasovina. No, takže zvíře tu má raptora na 12 dní. Eliky sice nic moc, ale dá se to nějak. Takže vyhlášení soutěže bude 28.6. v 6 hodin. A pravidla jsou následující. Dát odběr, like, napsat komentář chci postavu od Bufa. Napište ještě jednou do komentářů pod video, napíšu. Stačí dát odběr, like a komentář. A možná můžete vyhrát i vy. No takže vám tu mohu ukázat ještě třeba věci. Prostě normální postava 35. No tak vám to napíšu pod videjko. Čus.